Je tomu přesně 20 let od chvíle, kdy Česká republika vstoupila do Evropské unie. Češi oslavovali s heslem zpátky do Evropy. Na Staroměstském náměstí byla v noci na 1. května obrovská show, zakončená ohňostrojem. Jak jsme těch 20 let využili? Kam šel více než bilion korun, který jsme z Bruselu, respektive od bohatších zemí Unie, dostali? A jaká nálada panuje ohledně Unie dnes? To bylo téma televizního dílu Bilance vyplácí se nám EU. Na téma ještě navazujeme tímto podcastem, v němž se pokusíme dát kontext těm nejzajímavějším číslům, která se s dvěma dekádami Česka v EU pojí. Já jsem Zuzana Tunová a se mnou je tu kolega Michal Šenk. Ahoj. Ahoj a přejeme vám příjemný poslech. Tak co jsem dělala 1. května 2004, to si úplně přesně nepamatuji. Ale vím, že 30. dubna si pamatuji, jak jsem kráčela po Václavském náměstí. Šla jsem pravděpodobně tehdy z práce. A protože jsem tehdy byla zhruba v sedmém měsíci těhotenství se svojí druhou dcerou, tak jsem si říkala, jaké je to fajn, že zítra vstoupíme do té Evropské unie a že to bude budoucnost pro ty moje děti. Já si pamatuju, že jsme byli s přáteli v Rígrových sadech a sledovali jsme ohňostroj, který byl nad Prahou jako součást oslav, tak to si tak vybavuju. A že před mnou stal nějaký tatínek a měl na ramenou dítě a to strašně jásalo, tak tomu už asi dneska 25 nebo 24 let, tak by mě zajímalo, jak se na to všechno dívá. Já jsem prostě byla zvyklá od malička hodně cestovat, už jenom jen tak jako třeba na dovolenou s rodičema nebo vlastně a můj táta má práci, která je hodně jakoby, vyžaduje cestování, takže já jsem vlastně jakoby, v tom, řekněme, v takovém tom, uh režimu nebo jako v takový ty situaci, kdy se jako to cestování řešilo, vlastně byla od malička. Takže já třeba osobně si moc nepamatuju nebo nevybavuju se ten moment, kdy to vlastně nastalo. Ale určitě jsem zaznamenala to, že vlastně jsme mnohem častěji a rychleji vlastně jako cestovali, že nebyly tolik velké zábrany třeba v tomhle tom smyslu. Co jsem byl na staroměstském náměstí, kde byla oslava vstupu České republiky do, do Evropské unie, a, takže si pamatuju na ten odpočet, který tam probíhal společný. a, a, a řekl bych, ze stejným entuziasmem jako několik let předtím, když se tam srotili, srotil národ při návratu hokejistů z Nagána, tak si myslím, že to byla jako podobná atmosféra, podobně jako očekávání a, a, a taková sou náležitost, kterou já jsem vnímal, kterou vnímám do dneška a a to je asi ten hlavní sentiment, který, který bych ve vztahu k tomu 20-letému výročí měl, protože uh, jsem přesvědčen o tom, že to určitě přineslo jako mimořádné příležitosti uh, všem, samozřejmě zejména mladým lidem, o vlasti cestování a jsem jako obecně ukotvení České republiky v prostoru, v kterém by měla být. Takhle na ten den vzpomínali třeba Pavlína Žáková, vedoucí poradců ministra pro evropské záležitosti, Monika Ladmanová, šéfka zastoupení Evropské komise v České republice. Tereza Berecová, studentka vysoké školy nebo Roman Hvězda, ředitel laserového centra Eli Beamlines, které spolufinancovala Evropská unie. Michale, jak si vzpomínáš na přistoupení České republiky k Evropské unii? Pro mě to byl docela intenzivní zážitek a takový, řekněme, asi i milník v mém životě, protože referendum o přistoupení Česká k Evropské unii bylo mojí první občanskou volbou, vlastně v 18, respektive možná v 19 letech a potom následně já jsem původem z Moravy, pak jsem šel na školu tady do Prahy, vlastně studoval jsem vysokou školu ekonomickou a přesně v těch letech 2003, 4, 5 a tak dál, tak to téma Evropské unie bylo vlastně velmi silné i na té akademické půdě. Neustále probíhaly nějaké debaty, diskuze o evropském právu, o evropských fondech, politici, premiéři, eurokomisaři, spousta prostě vlastně lidí, kteří nějakým způsobem byli spojení s Evropou, tak vlastně na té škole přednášeli. My jsme se o v tom samozřejmě jakoby, silně jsme o tom debatovali a, a vlastně byl, bylo to něco nového, něco jiného a konkrétně ten den toho 1. května, respektive 30. dubna, lomeno 1. května, jsem byl i já na tom staroměstském náměstí a vlastně asi jsem měl nějakou radost nebo nějaký takový okamžik jako toho, že se děje něco, něco velkého. A ty jsi tedy mladší než já, vlastně nechci počítat, kolik ti bylo, ale asi i v tom mladším věku už si nějak to musela taky vnímat. Já jsem v roce 2004 chodila do čtvrté třídy a uh, popravdě řečeno, já si na ten moment toho přistoupení nepamatuju, nemám s tím ani spojenou žádnou emoci, což je vlastně paradoxní, protože určitě u nás doma to rodiče prožívali. Sp snažila jsem se vzpomenout na jiné momenty takhle historicky, které jsem uh, prožívala. A já si třeba pamatuju na září 2001, kdy jsem seděla doma uh, s, s mamkou, která koukala na televizi a začala brečet a já jsem v ten moment měla pocit strašně jeho strachu, ale naopak teda přistoupení k Evropské unii, tak s tím žádnou vzpomínku ani emoci nemám. Možná, co se s tím pak pojí, je to, že moje mamka je podnikatelka a vlastně prožívala asi nějak tu změnu toho trhu. Že jsme přistoupili na ten otevřený trh a vím, že Pár let po tom přistoupení teda začala intenzivně řešit problém s Čínou a s přílivem jako zboží z Číny, ale tak to už je úplně zase jiná historie. Nicméně k té Evropské unii nebo k tomu otevření České republiky té Evropě a i potažmo světu to nějak patří, ale nějakou, nějakou konkrétní vzpomínku, emoci k tomu teda nemám, protože mě bylo nějakých deset let. Já se ještě vybavím, že teď právě jak jsme ten díl bilancující 20 let Česka v unii připravovali, tak se mi vlastně vrat, vracela se mi ta témata, která člověk četl v médiích tehdy, bavil se se spolužáky třeba o nich a, a vlastně bylo to zajímavé to reflektovat těmi 20 lety, ať už zmíním třeba, nevím, téma Temelína a, a protestů Rakouska proti Česku vlastně, nebo téma Romů, kteří jezdili za prací do Británie masivně vlastně v tu chvíli té, té změny a spoustu takových jako díl, dílčích věcí, které už dávno odval čas a, a vlastně ty dva, 20 let je jako skutečně dlouhá doba, ale tak se prostřednictvím toho zkoumání těch 20 let k tomu člověk tímhle způsobem vrátil. My v tomto podcastu jsme chtěli, jak si avizovala, zhrnout a představit ta nejzajímavější čísla, primárně ekonomická, která vlastně ta účast nebo, nebo, to bytí Česká v Evropské unii vlastně přineslo a přináší. Když jsme to rešeršovali a jako vždycky jsme to rešeršovali jako dlouho, intenzivně, měl jsem pocit u tohohle dílu, že těch čísel jsme měli snad úplně nejvíc, protože dává to smysl a Eurostat a, a, měří se v podstatě všechno, takže jsme se jako topili v číslech. Co z toho ti třeba přišlo takové nej nejpřekvapivější nebo že jsi říkala, že uh, tak to mě zaskočilo, nebo to jsem si nemyslela, že, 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 že tak je. Hmm tak určitě asi nejvíc mě překvapilo, to, jak Češi využívají té otevřenosti, a teď myslím otevřenosti hranic a svobody cestování, nebo studia, nebo života v zahraničí. A sice, že toho Češi tolik nevyužívají, asi se k tomu dostaneme pak později, k těm konkrétním číslům, ale když to jenom schrnu, tak poměrně málo Čechů výjíždí pracovat a, a do Evropské unie a stejně tak méně studentů výjíždí studovat do ostatních zemí Evropské unie než přijíždí k nám tak to mě překvapilo asi nejvíce. Potom mě neúplně tak překvapilo, ale vlastně spíš mě tak jako šokovala ta částka, že jsme z Evropské unii za těch 20 let dostali uh, bilion, přes bilion korun jako čistého, tak uh, to mi přišlo jako hodně peněz a říkala jsem si, tak kam tedy ty peníze šly. No a taky jsme si samozřejmě oba kladli otázku, uh, jak bychom na tom byli, kdybychom do Evropské unie vůbec nepřistoupili? A narazili jsme na studii, jednu akademickou, na akademický paper, který říkal, že vlastně naše HDP by bylo o 11 nižší než jen to naše současné e, reálné HDP a že bychom byli třeba naše ekonomika by byla někde o 10 let pozadu. Tak to jsou asi nějaké ty nejzásadnější momenty pro mě. Ty máš nějaké takové momenty, které tě překvapily v té naší rešerši? Asi nemůžu říct, že překvapily ale jako když jsem si je uvědomil, tak tak nějak jako pro, prohloubili vlastně tu intuici, že to tak bude, ale možná jsem nečekal, že, že to bude až tak. A konkrétně třeba účast uvo, u voleb. Ty se teďka blíží vlastně volby do Evropského parlamentu. Mimochodem, když jdete po Praze nebo po jakémkoliv jiném městě nebo, nebo jedete kamkoliv po, po republice, tak téměř nevidíte jako billboardy, nevidíte kampaň. Ty volby jsou v podstatě za několik týdnů. Je to něco, co tak jako tušíme, že ty če jako Čechy vlastně nezajímá. Ono to tak platí vlastně i v jiných zemích Evropské unie, ale to, že k před minulým volbám přišlo asi 18 nebo 20 vlastně voličů, teď v těm posledním před pěti lety to bylo kolem 30 tak ta účast vlastně je jako zarážející, že tak málo lidí vůbec ta Evropa, Evropa zajímá. A pak, co se těch ekonomických čísel týče, tak jako to zásadní nějaké uvědomění si toho že jsme na tom vlastně jako velmi dobře že jsme od toho roku 2004 do současnosti e, se vůči průměru Evropské unie přiblížili z 80% vlastně HDP v paritě kupní síly k 90%. Chvíli jsme byli i o něco víc, vlastně 91, 23. Teď ty poslední roky, covid, energetická krize a tak dál, zase nás maličko vrátili. Ale stejně vlastně tou optikou toho jako makropohledu, toho longranu těch dvou dekád, tak, tak ta konvergence jako funguje. Na druhou stranu, když jsme porovnávali třeba ty další různé země, jak ty, které přistoupily s námi, ta desítka zemí v tom roce 2004, tak i další země. Tak, tak si člověk jako tak zrevidoval tu mapu ekonomické kondice těch evropských zemí. Takže, třeba Irsko jsem tak asi tušil, že jako je na tom dobře, ale že v tuhle chvíli je to vlastně druhá nejvýkonnější ekonomika po Lucembursku. tak... To jsem nějak si jako nerámoval v tu, v tu chvíli. A my jsme si, když jsme ten díl připravovali, tak jsme zkoumali tu úvahu, že se možná blíží chvíle, kdy se staneme čistými plátci. Tak jak si zmínila, že jsme dostali v úhrnu asi bilion korun, tak to vlastně nemusí platit, může se stát, pokud ta naše ekonomika poroste dál a dál a stane se vlastně nadprůměrnou v, v rámci všech těch zemí Evropské unie, takže se staneme těmi pláci, těmi, kteří vlastně dotují uh, rozvoj těch chudších regionů. A myslel jsem si, z toho mediálního prostoru jsem nabýval dojmu, že ta chvíle jako je za rohem, že, že se to stane za rok, za dva, uh, ale teď to vlastně nevypadá mimo jiné, protože ta naše konvergence se teď v ty poslední roky maličko zastavila. Uh, tak to vlastně tak nevypadá, takže teď dalších minimálně pět let a možná asi i víc do toho vlastně přes příštího uh, účetního období Evropské unie uh, by jsme měli pořád v tom banálním účetnictví má dáti dal, by jsme vlastně měli být ti, kteří uh, ty peníze dostávají. A ještě zmíním jenom poslední věc ohledně toho překvapení. Při těch rešerších jsme se dívali, kam ty peníze jako putovaly, jaké různé projekty, dotace za tu dobu se realizovaly. A zaujalo mě, že třeba před asi deseti lety se bilancovalo, kolik a jakých jako zvláštních projektů se podpořilo v té ještě dekádě předešle. A tehdy ta média a, a odborníci a politici e, asi kritizovali, že se podporuje třeba VR prezentace nějakého města nebo že se podporuje e, téma e, vlastně genderové stereotypizace ve filmu. E, a to jsou. Vlastně témata, která dneska za těch deset let nám přijde úplně jako běžná, potře, potřebná vlastně, a tehdy se na ně ukazovalo prstem, jako podívejte se, jaké podivnosti ta Evropská unie uh, podporuje. Tak, tak to, to jsem se tak nad tím pousmál. Uh, když bychom pokračovali v těch uh, číslech, uh, co ti přišlo takové jako zásadní... Uh, pro tu ekonomiku z toho, co jsme rešeršovali. A já si možná dovolím jenom, protože uh, když jsem se snažil ten náš díl jako vtěsnat do prostě třeba třech věd, tak mě z toho vychází to, že teda konvergence 90%, růst cenové hladiny na zhruba 80% průměru Evropské unie a oproti tomu mzdy na asi 60% průměru Evropské unie. Takže v kostce podle mě jako 20 let Česká Evropská unie reprezentují tyhle tři čísla, že jsme zlepšili HDP, vzrostla cenová hladina, ale pořád máme levněji než, než vlastně v Evropě a dramaticky levněji pořád máme vlastně ve mzdách. No, určitě je to tak, jak říkáš. A k tomu, když to možná půjdeme pak jako do detailu stran té konvergence a podíváme se na ní ne jako z pohledu celé České republiky, ale podíváme se na jednotlivé kraje, tak už se nám to tak úplně nedaří, respektive nedaří se to všude stejně. Daří se to samozřejmě v Praze, úplný premiant je uh, Jihomoravský kraj a Brno, kde se ta konvergence taky daří velmi dobře a naopak se nedaří uh, zase v Ústeckém uh, kraji a v Karlovarském kraji, kde se naopak ta životní uh, úroveň odstupu do Evropské unie tak se oddálila od toho relativního průměru té Evropské uh, Evropské unie. Takže to je poměrně zajímavé, že se ta distribuce těch peněz a nejvíc těch peněz plyne do těch kohezních fondů, tedy to znamená, aby se přibližovala nebo díky těm penězům z těch kohezních fondů, aby se ta životní úroveň přibližovala všude rovnoměrně stejně, tak nám se to prostě všude v České republice nedaří rovnoměrně distribuovat a je to možná tak u těch krajů, jako je ústecký a karlovarský, tak to jsou kraje, kde jsou dlouhodobě nějaké strukturální problémy se zaměstnaností, s tím, že tam je nějaký odliv možná těch šikovných lidí, třeba do Německa a podobně, z Karátka je tam hodně problémů nebo spoustu lidí v exekucích. Tak ale i s chodou okolností, to jsou tedy regiony, kde byla vůbec největší jako dotační kauza v historii České republiky, to je Rob Severozápad, tam docházelo k obrovským machinacím s těmi evropskými penězi, takže je to spousta jako faktorů, proč se to nedaří my jsme v rámci toho natáčení našeho dílu se shodou okolností do Kadaně, tedy do Ústeckého kraje, jeli podívat a koukali jsme se tam na to, jak, co tam město postavilo z těch evropských peněz, tak byť tedy je to jako problémovější region v tomhle směru a i ta dotační kauza Rob Severozápad se dotkla i toho samotného města, tak ale na druhou stranu zase jsme tam viděli, že tam postavili v tom městě spoustu jako hezkých projektů, přínosných projektů od nějakého třeba centra nízkoprahového pro děti a mládež přes noclehárnu pro lidi bez domů domovám, sportoviště velké, uh, hvězdárnu nebo tam uh, uh, revitalizovali klášter. A jedno kontrover, kontroverzní, jeden kontroverzní projekt, tak to bylo to nábřeží Maxi Psa Fíka, které bylo v té dotační kauze. Tak ale na druhou stranu je potřeba říct, že jako mně přišlo to nábřeží vlastně docela hezky udělané a uh, bylo tam i spoustu dalších prvků, kromě toho samotného nábřeží, kde lidé mohou trávit volný čas, nebo jak to na tebe působilo vlastně celé to, to, město, protože mě se tam jako docela líbilo na to, že jsme přijali docela na okraj České republiky, tak mě to tam přišlo hezky udělaný. Souhlasím, no. jako je, je opravdu vidět a samozřejmě otázka, jestli je to díky evropským penězům nebo díky čemukoliv jinému. Ostatně starosta třeba to komentoval tak, že asi by ten region nějakým způsobem jako bohatnul a zlepšoval se, jen by to trvalo déle a že ty evropské dotace, které je, je, jejich investičnímu rozpočtu každý rok vlastně jej financují zhruba z 20%, tak tak jenom by to prostě trvalo déle. Že, že vlastně oni, tak jak si zmiňovala, že z hlediska HDP by jsme celá Česká republika byli o deset let zpátky, tak, tak starosta Karaně tvrdí, že by vlastně byli pět let zpátky. Že prostě by neměli ty infrastrukturu a ty uh, potřebné investice jako, jako vlastně před pěti lety. A uh, jo, jak, jak, jak říkáš, vlastně to byl takový zajímavý dvousečný obrázek a taková vlastně si myslím docela dobrá ilustrace těch dotací. Že, že vlastně na jednom místě jsme viděli, jak to, že ty dotace můžou pomáhat, tak to, že se v určité historické et etapě vlastně toho vývoje s nimi třeba nedařilo úplně dobře pracovat a dobře administrovat a, a, čistě s nimi, s nimi pracovat. Ještě, ještě, si dovolím jenom poznámku, jak jsi mluvila o tom, že v těch uh, chudších krajích je problém s exekucemi, tak uh, jsme koukali na uh, statistiku toho, že v celé Evropské unii jsme vlastně zemí s nejnižší mírou chudoby. A předběhli jsme Holandsko, které do nedávna vlastně bylo tím lídrem. Uh, to znamená, že taková zpráva je naprosto fantastická. Uh, jako to je v podstatě taky, by se dalo říct, úspěch jako 20 let Česká v Evropské unii v kostce by mohlo být toto, uh, nebo hospodářské politiky ovlivněné členstvím v Evropské unii. Ale, ale, když půjdeme do těch čísel jako dál do detailu, tak, uh, tak zjistíme, že Eurostat uh, tato data uh, nepodrobuje nějaké jako korekci o exekuce. Takže my sice uh, ty ty lidé vlastně ty příjmy mají, ale obratem je vlastně nemůžou proměnit v majetek, protože jsou zatíženi exekucemi. Takže ta statistika pak vlastně nevypadá tak tak vesele. Ale to bylo třeba ještě, když se vrátím k tomu, jak jsme se bavili, jaká čísla nás případně překvapila, tak, tak toto taky jsem si říkal, jako, že wow, proč se o tom nemluví, nebo proč, proč se to neprodává jako skvělá zpráva. Když odhledneme od toho našeho konkrétního e, příběhu dotačního a když se pojďme podívat na celkově dotace v té české ekonomice, kam, kam šly, tak e, jenom zhrnu, že z těch rešerší nám vlastně vypadávalo, že to mělo taková hezká. Jako období, nebo tak jsme si to interpretovali, nebo chápali, že vlastně po přistoupení 2004 to hlavní téma bylo nějaká ochrana spotřebitele a, a ten trh, vlastně, aby uh, se prodávalo jako dobře a, a vlastně ty kupující na tom byly dobře. Samozřejmě, nějak se to dařilo, nějak se to nedařilo. Pak přišla éra uh, vlastně ochrany přírody, ne ochrany spotřebitele jako toho člověka, ale ochrany přírody a, a vlastně Green Deal, uh, který teď vlastně nějakým způsobem se, se realizuje. A teď přicházíme do nějaké jako další, řekněme, etapy a, a, to je podpora obraného průmyslu a vlastně velké investice do obraného průmyslu. A když bys to ty nějak zhrnula, vlastně, kam, kam ty peníze šly? Tak za těch 20 let, už to bylo řečeno mnohokrát, tedy dostali jsme 1 bilion korun, Česká republika se stala, nebo začala se řadit mezi středně příjmové ekonomiky, e, i tedy byť jsme středně příjmovou ekonomikou, tak stále dvě třetiny těch evropských peněz plynou do kohezní politiky, tedy do toho, aby jsme se při, přibližovali stále k tomu průměru e, Evropské unie. E, v pro porovnání třeba v, v ostatních zemích Evropské unie to je plus minus jedna třetina peněz jde na kohezní politiku. No a e, co se týče e, obecně toho, jak jsme na tom, tak. E, my jsme se ty fondy a ty. Peníze z Evropské unie, které k nám plynou, tak jsme se je učili čerpat postupně a kor na začátku nám to vlastně tak úplně nešlo a v tom prvním programovém období od roku 2007 do roku 2013 jsme vyčerpali jenom 96 z té celkové částky. Zhruba jednu miliardu se nám nepodařilo dočerpat a dohromady jsme vyčerpali víc než nějakých 680 skoro miliard korun. A v tomto období vlastně docházelo i k různým korekcím. Je to období, kdy byla dotační kauza Rob Severozápad, Evropská komise požadovala, abychom vlastně to naše čerpání a to účtování napravili. Byli jsme takovým problematičtějším regionem v Evropské unii stran těch dotací a i díky tomuhle všemu, tak jsme většinu těch prostředků čerpali až na konci toho dotačního období, takže nevždy to bylo vynakládáno úplně efektivně. Um, zatímco v tom druhém programovém období od roku 2014 do roku 2020, jehož jako do účtování nějaké teprve teď dobíhá a to vyhodnocování celého toho uh, období, tak uh, to už jsme se naučili mnohem lépe a byli jsme mnohem úspěšnější v tom čerpání. A tu částku jsme vyčerpali téměř celou a uh, neměli jsme tolik těch korekcí, nedocházelo k tomu, že by se ty peníze čerpaly až na konci toho uh, dotačního období, a nebylo to tak. Uh, neefektivní. A je na druhou stranu potřeba říct, že byť jako účetně nebo celkově v té výsledovce se nám dařilo ty peníze vyčerpat, tak jsou nějaké oblasti obory, kde se nám to vlastně nedařilo a pak panují různé pochyby, ať už politické nebo odborné, jestli ty peníze tedy byly vloženy správným směrem a určitě velký dluh je v infrastruktuře. My jsme vlastně v tom našem díle ukazovali, jak ty unijní peníze na dobudování infrastruktury, silnice, železnice využilo Polsko, jak jsme je využili my. A mimochodem vlastně z debaty s ekonomem Davidem Markem, který je také jedním z respondentů toho dílu, tak on právě upozorňuje, že to chudnutí těch zmíněných krajů Karlovarského Ústeckého je vlastně do jisté míry dáno i tou špatnou infrastrukturou. Že vlastně není to správné spojení v tom regionu nebo z regionu ven. A to je právě jeden z těch důvodů, proč tam firmy neinvestují do nových továren, případně do nových podniků a tak dál. Takže to je určitě zase jakoby to mínus z hlediska Těch, těch, dotací, řekněme. A při těch rešerčích nám vypadla ještě jedna zajímavá věc, kterou jsme v tom díle asi neakcentovali. A neříkám, že je to jako špatně podporovat takzvané měkké dotace, ale například nejvyšší kontrolní úřad v jedné ze svých posledních zpráv kritizoval to, že ty peníze, které jdou do různých vzdělávacích kurzů, posilování různých soft skills, takže nejsou vlastně dobře měřitelné a že se, že se jako špatně určuje, že ta dotace byla vlastně vynaložena správně. Taková zajímavost, o které taky mám pocit, že v tom veřejném prostoru se příliš nemluví. Další oblastí, kam plynuli a plynou peníze z Bruselu, tak je do oblasti životního prostředí nebo zkvalitňování životního prostředí. A když se podíváme na těch našich 20 let, tak odstupu do Evropské unie například se snížila koncentrace oxidu siřičitého a oxidu dusíku v ovzduší. U oxidu siřičitého to je až o 70%, oxidu dusíku 47%. Taky se snížil počet obyvatel žijících v oblastech s překročeným limitem emisí poletového prachu o nějakých 20% od roku 2014. Zatím jsou mimo jiné, asi můžeme říct, že dopady těch emisních limitů pro průmyslové znečišťovatele nebo třeba program, který byl velmi populární jednu dobu a to jsou kotlíkové dotace a těch využilo zhruba asi 20, 90 tisíc domácností v Česku. Tak stejně tak podle těch dat, které my jsme studovali, tak se zlepšila i kvalita vod. Z evropských peněz se za těch 20 let vybudovalo velké množství třeba čiši, čističek, odpadních vod a, a podobně. Tak určitě to stojí také za zmínku vlastně téma životního prostředí a toho, že i tam plyn ty evropské peníze. Nicméně, kromě těch samotných peněz, nám Evropská unie přinesla i svobodu cestovat, žít a pracovat e, v ostatních e, zemích Evropské unie. A když se podíváme na to, jak Češi těchto možností využívají, tak e, paradoxně, a už to bylo zmíněno, tak jich až tak nevyužívají. E, když se podíváme, jak cestují ostatní lidé z Evropské unie k nám, tak od roku 2018 se zpomalil ten počet, nebo snížil se počet ostatních cizinců pracujících u nás a tedy cizinců z Evropské unie a z nějakých. 70% v roce 2012 a dnes u nás pracuje z ostatních členských států je nás 51% a ostatní zahraniční pracovníci jsou z jiných států než z Evropské unie. A stejně tomu tak je, i když se podíváme, jak Češi jezdí uh, pracovat do zahraničí, tak u nás uh, výjíždí pracovat asi 1,4 uh, uh, Čechů za hranice a to je pod průměrem Evropské uh, unie. Uh, průmě v Evropské unii tak obecně výjíždí zhruba 3, 3 obyvatel pracovat do ostatních členských států, a my jsme vlastně pod průměrem i V4. Tuším, že třeba Slováků výjíždí pracovat nějakých 5 do zahraničí. No a podobně to je i s mobilitou studentskou, tedy co se týče Erasmu, tak za ty dvě dekády, tak na vyjelo studovat uh, za hranice asi okolo 160 tisíc studentů. Naopak z Evropské unie k nám přijelo přes 170 tisíc studentů. Tak uh, otázka, čím to je, jestli u nás je tak uh, hezky, že uh, nechceme vyjíždět do zahraničí, nebo, nebo proč to je, uh, to opravdu netuším. Možná jsme takovýho hobitín, že se nám nechce <laughs> nikam ven. A Sem, k nám se možná taky tak tolik ostatním lidím, lidem nechce. Mimochodem, tušila bys a vlastně posluchači si můžou taky zkusit typnout, do které země čeští studenti jezdí v rámci Erasmu nejčastěji? Uh, nevím, někam, kde je teplo možná. <laughs> Máš pravdu, je to, je to Španělsko a z těch dat vyplývá, že asi 13% vlastně všech Erasmus programů se realizuje ve Španělsku. A jak jsme si teď řekli, že vlastně s tou výměnou, ať už jako cestování cestování za prací, cestování studentů na střední či vysoké školy, to vlastně není tak slavné, jak bychom možná čekali, tak člověka napadá, že právě třeba to, jak jako umíme využívat ty možnosti nebo neumíme, potom nějak formuje asi vlastně náš pohled nebo názor na Evropskou unii. A to je taky jedna z věcí, které jsme se v tom našem díle věnovali. Vlastně to, jak Češi vnímají členství v Evropské unii, jestli jsou, tak jak se říká, optimisté nebo pesimisté, jestli by chtěli větší integraci nebo, nebo menší integraci. Zmíním střípek, který se týká zde již komentovaného starosty Kadaně Jana Losenického, který v referendu v roce 2003 hlasoval proti vstupu Česka do Evropské unie a postupem let změnil názor. Tehdy bylo to referendum a už si nepamatuju ten poměr, ale já byl v těch zhruba 30% lidí, kteří hlasovali proti tehdy. Pak jsem v podstatě prozřel, stal jsem se velkým liberálem a v podstatě zastáncem integrace. A to integrace na všech frontách, jakoby, jak společenství, tak i těch mezinárodních. A dokonce bych řekl, že jsem dneska ještě víc pro integrační, než by byla ta Evropská unie. A to myslím v tom spíš globálním měřítku. Já si myslím, že by to mělo pořád pokračovat dál, pořád prostě, aby, aby státy mezi sebou spolupracovaly jako ve větším měřítku, protože to, že zintegrujeme jednu část světa a postavíme ji proti druhé části světa, neznamená, že jsme pokročili dál. Takže tím chci jenom ilustrovat, že ten pohled na tu Evropskou unii se vlastně může vyvíjet a my to vidíme možná i v opačném gardu u těch politiků, kteří třeba před 20 lety podporovali vstup Česka do Evropské unie a dnes jsou velkými kritiky vlastně toho členství. Ale obecně k těm pohledům a náladám české společnosti, tušíme nebo víme, že se u Češích tvrdí, že jsou velmi euroskeptičtí, že vlastně nevěří Evropské unii, tak jedna ta statistika, kterou jsme zkoumali, tak vlastně tvrdí to, že Češi mají rádi Evropu, cítí se Evropany, ale nemají rádi, nebo takhle mají rádi, ale, ale ne tak vřele vlastně mají rádi Evropskou unii jako instituci. E, ono to vlastně dobře ilustruje vtip ze seriálu, jistě pane ministře, kde, kde Sir Humphrey tvrdí, že prostě je e, pro Evropu, ale proti Evropské unii. Takže to vlastně je docela dobrá možná definice nebo popis toho, jak, jak Češi vnímají uh, Evropu. Uh, Zuzko, ty se s tomu hodně věnovala, vlastně zkoumání těch, těch nálad a těch trendů. Uh, co zajímavého nám z těch posledních dat uh, vlastně roste? Z těch posledních dat, které zpracoval výzkumný ústav STEM, tak plyne, že Češi jsou v tom vnímání Evropské unie rozděleni a Přičemž vlastně máme skoro stejně velkou skupinu skeptiků, jako je skupina těch příznivců. Těch podporovatelů Evropské unie a našeho členství v ní je Plus minus něco málo přes 40%. A na druhé straně těch odpůrců je necelých 40% a těch zbytek, nějakých 21 tak jsou také skupina lidí, kterým to naše členství je tak nějak vlastně jedno, nemají k tomu, ať už nějakou kladnou nebo negativní emoci. Nicméně zajímavé na tom je, že vlastně ta skupina uh, uh, odpůrců tak se ještě rozděluje na uh, skalní odpůrce a na nějaké, dejme tomu, Obyčejné odpůrce nebo vlažné odpůrce. Stejně tak se samozřejmě rozděluje i ta skupina těch příznivců. Nicméně v té skupině odpůrců je zajímavé, že za posledních pět let roste počet těch skalních odpůrců a to z nějakých pěti procent na 13%, Takže je to více než, více než dvojnásobné množství těch lidí. Jsou vlastně hodně nespokojení. A když jsme se o tom bavili s analytičkou s tému Terezou Masopustovou, tak ona říkala, že ta skupina těch odpůrců je v průběhu let plus minus stejná a že to odpovídá skupině lidí, kteří nemůžou nebo nechtějí využívat těch výhod Evropské unie, tedy že nemůžou třeba cestovat, pracovat v zahraničí a tím pádem ta Evropská unie pro ně nemá až za takový význam. A Stejně tak to souvisí také s tím, že um, poměrně velké, velká skupina Čechů neví, jak evropská. Unie funguje a nerozumí těm institucím a, a nerozumí vlastně i té komunikaci. A to je dlouhodobě nějaký dluh jak už našich politiků, tak i politiků, kteří v tom Bruselu sedí, že ta témata, která Evropská unie a naše členství nese se taky neumí srozumitelně komunikovat tak, aby to pochopila široká veřejnost. Ostatně včera na Pražském hradě byla konference k výročí našeho členství a prezident Petr Pavel tam toto zmiňoval, že je to jakýsi dluh a že se nedaří dlouhodobě komunikovat prostě přínosy Evropské unie. Tady s naší číselnou analýzou 20 let České republiky v Evropské unii skončíme. S další epizodou našeho podcastu se přihlásíme zase za dva týdny. Děkujeme za pozornost, sledujte nás na sociálních sítích a těšíme se brzy naslyšenou. Naslyšenou.